Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa, no a dneska jsem tady s kýmkoliv jiným než s Márou, ne, jsem tady přímo jenom s Márou. Čau Máro! Ahoj, dneska budeme hrát hru, u který budeme muset přemýšlet, takže já i Cuky jsme sofistikovaně, upřímně a absolutně bezpodmínečně Ano, je to tak, budeme hrát Operace Tango, znamená to, že já jsem si vybral, že budu agent, Mára bude hacker, takže on mi bude hackovat různé věci, které já budu muset procházet a já si myslím, že tohle se vám bude líbit. Nejsi mi hacker, já budu hacker agent. Ne, to nejde už. Ne, to nejde, musíš, že to nejde. Ale zkusil jsi to, Máro. Zkusil jsem to. Jinak, kamo, to je jediná hra, kterou znám, kde vidím myš do druhého. Že jo? Reálně to je jediná hra, kde vidím myš do druhého, kamo, nechápu to a zapínám to. Budem to skipovat nebo radši ne? Kamo, mám mariznu, skipl jsem to. Ty jsi mi to fakt skipnul? Jo, nemám ti koukat, ano. Jo, Nemám ti koukat do kompu, Máro! This game based on verbal communication. Here we go, můj první krok. Oh shit, here we go again. Musíme se infiltrovat, Máro. Dobrý, kamo, chodím a Vandenberg Network. Potřebuju network node force access, tak? Jasně, force no access. Vůbec nemám tušení, co dělám, kámo. Ke kamerách se můžu hacknout. Ke kamerám se hacknout, jo? Jo, jsem hacknout, vidím, ty jsi ve výtahu? Jo, pouštím si tady hudbu. Vidím tě, start elevator ti dám. Počkej, Christmas team ti tam dám, jo? Aha. Tak se tohle nejsem jedeš, moc. Jo? Za 30 sekund jsi v penthouse. Kámo. Ale víš co? Emergency stop. Proč jsi mě zastavil? Jdu zavolat security. Tak seš debil. Já to nesmím. Dobrý, tak nás s Márou chytili během 5 vteřin, bych vám chtěl říct. To jdu tě kamerou. Jo, ahoj. Tady nemůžu nic udělat. Dobrý, já tady mám kód, kámo. Já tady mám kód. Budu muset tady zadávat nějaký kód. Můžu na to kliknout? Jo, vidím. Nenahlásíš mě? No, můžeš na to kliknout, ale nevím, co udělám pro to, aby tě to nezabilo. Potřebuju kód, nejseš, Máro. To už je v trezoru. Kód potřebuješ. Accept. No a dělej, a ty to dekryptuješ. Decryption software, bez problému, to zvládnu. Takže já používám AD a ty ASD. To dáme. Jsme tam! Or easy! Dobré, ty pojedeme. Jo, no, tak pojď. Jeď. Spoj! Je to tvoje. Yes! Nice! Ty vole, my jsme dobrý. V pohodě, naprosto. No a ty musíš, no, něco. Ale ty musíš jet, jeď. Jeď tím Bčkem. A mě to dává jakoby nahoru tím Bčkem. Ty musíš do strany, chápeš? Tak, funguj. Yes! Dobrý. Bacha, budou ještě těžší, ano. Budou netlaky, jo. Ty bagore, to je na druhou! Ale ty musíš Ačko, dám je! Já se snažím, Máro, ale ono to nemoc rychle. Kousek! Dobře. Spomal to nějak. Ty vole, tak to je hodně těžší. To nejde, vole. Tak já to zkusím hele. No a jsme tam! Ochu, tak tohle jsou byly tlaky, jak nebyl. Dobrý, tak. No a jdem dovnitř, ano, jsem tam, ty vole, no systems. Tak ty možná být nechci, Máro. Pull the two hidden triggers on the floor to deploy. Jo, takže tam jsou nějaký dva hidden triggery. Aha, tak mi řekni, kde jsou. Doprava. Tam je jeden. No, dopředu, teď. Na ty podlaze to je, vole. Vždyť jsem na ty podlaze. Víš doleva? Tady, já to vidím. No, jo. A co s tím jako? Nemám se menší tušení. Pull the two hidden triggers. Počkej, já už vím jak, mám jeden. Access code. A kde je ten druhej, Máro? Ten druhej? Dozadu, tam ano. Tady? Ještě, jo, máš ho. Ty pištělo, no a hele. Tak, laser detection systém, jak ho vypnu? Potřebuju tady dát nějaký čísla. Počkej, já to hackuju. Modrá 90. Mám 90. Modrá 90 další, počkej. Taky modrá, vole. Proč ty mám modrá 4,8? 4,8, jo. Jo, nechci to zadat. Znova. Ty to musíš si jenom zadat, tak počkej, já počkám až zmizej lasery. No. Kolik? Vydrž, ty vole, lasery. Řík mu číslo. Neviděl jsem umřel, vole. A jsme. Dobrý, tak to zvládnem. Počkej, já počkám, až zmizej lasery a řeknu ti to, jo? Tak, Máro, modrá 5,2. 5,2, mám. Dobrý, další. Modrá 2000, žlutá 3100. 3100, jo? Ano. Mám. Teď modrá 190, žlutá 199, fialová 207. 190, 199, 207. 207. Mám! Nice, máme to! Absolutně bez problémů, vůbec jsem neváhal. Dobrý, já ty ještě něco aktivuju, Máro. Nevím, co to je, network name asi budeš potřebovat, či? Jo, network name je Vandenberg. Vydrž, a není tam spíš access code? Je. No, ten potřebuju. Aha, 8194, to to neřekl hned, Máro. Tak, forwards access, tak, jsem tam. 8194. Ale jdu tam. Jo. Ty vole, hochu, a mám tu něco divného hrozně. Počkej. Zabil jsem se právě. Já ti budu dělat cestu, ty nebyle. Aha, tak mi dělej cestu. Jo, vidím. No. Ono to mizí za mnou, přijde. Dělej.
Dobrý. A tady nemůžu, mě tady jezdí to, bariéry. Aha. Já nevidím, že ti tam jezdí. Oh, zpátky, zpátky, cuky. Dobrý, tak. A jdem. Ne, nemůžem, zpátky, a teď, jo, teď, a jdem. Kámo, ale já jsem tam viděl červenou a ty jsi tam bles. To bude těžký jak svině, kámo. Blbý je, že já to nevidím, úplně mi to jo, jsme tady, máme checkpoint. Tady musíme po levý straně, jo? Jo, po levý. Tady doprava, počkej, já tam nakouknu. To, pojď to sníhem, dělej, a dole tady. Jo, dobrý, uf. Tak. To tady, počkej, teď to projíždí. Můžem? Jo, vidím to. Nemáme. A musíme hned tady, jo, a dopředu, nemáme, doleva. Musíme se nějaký schovat tomu druhému a zpátky. Chápu. Yes. Teď to a nevidím. Do cíle. Dobrý. Nice. Bože, to byly tlaky. Kámo, blbý je, že já to ne, já jsem úplně z toho ve stresu víc než ty, ty vole. Jo, jinak kdybyste nevěděli, kde najdete druhý díl, tak to bude u Máry, takže se i tam připravte, protože to budeme střídat jeden díl u mě, jeden díl u Máry. Myslím si, že vás to bude bavit, protože to je dost dobrý. Tak, mám tady patent and prototype storage. Jo, mám tady milion trezorů. Crack the safe. Jo, něco jsi udělal asi. Jo, něco skenuju. Microfluids patent skenuješ. Skenem teďko nějaký virus genomy. To je zajímavý. Musíš naskenovat jich docela dost. Všechny? No asi jo, podle mě máš všechny naskenovat jakoby. Konektuju. Potřebuji klíč. No, to si zase užijem. Tak tohle bude hustý, jo. Vidíš tam něco? Protože já tady mám něco dělat jakoby. Počkej, já to konektnu. Ty musíš... Počkej, jednička Bčko. Jedna B, a co s jedničkou Bčkem? Je tam... Ty vole, jak to je, jakoby šikmo... Jak jsou šikmo ty dvě takový hrany, no. Jsou tam. Ta zleva ze spoda. Mhm. Nahoru je červená. Jo. Pak je dvojka Ačko, no. Spodní čára červená. Spodní čára. Jo. Tak která odděle Ačko Bčko. Ano, přesně tak. Mám. Tak potom je C trojka. No. Tak na dvojku červená čára rovná, jakoby ze zhora dolů. Jo, mám. Jo, a ze teďkon... dvojky na trojku. Jo. No, teďkon, mám. Já to vidím, jak ty to klikáš. Tak teďkon, z Cčka trojky. Šikmo, mm-hmm. Doprava nahoru, červená. Mám. A od tý dolů jakoby, červená. Takhle? Ne, na šikmo. Tady. Jo. Mám. A to by mělo být přesně ono. Enter key. Yes. Are you sure? Yes. Výborně. Ježíš, my jsme jaký geniusové, kámo. Takhle, jako když jsi to tam viděl, tak to bylo o něco jednodušší tím pádem. Skip. Jako jo, no, když jsem viděl, kde jsi udělal chybu. Mission máme misi jedna, OK. Tak to dáme ještě jednu misi, Máro. Dáme ještě jednu, yes. Jako baví mě to, do ale... Kanady jdeme, do Kanady, tam do to Vancouveru. Znáš. Do Vancouveru, ale tam jsem nebyl. No a tak to je tvoje chyba, že jsem nebyl. To je pravda, měl jsem se tam jet podívat. Teď se tam letíme podívat s Márou. On to vždycky skipne a my nevíme, co děláme. No ty vole, teď se ptej. Hele, příště, Máro, u tebe si to můžeme rozdělit vždycky tak, že u koho bude video, tak ten bude vlastně ten agent. Agent, ano. Vole. Dobrý, jdu se jeknu dovnitř, jo? Protože tady se zavíte, já ti to můžu grifovat. Nevím, mám tady knížku nějakou. Můžu si tady přečíst o nějakých nových brýlích. Hele, mám tady basement, floor 1, floor 3, elevators a floor 2 mám zamčený. We are sorry, but virtual ID optiky. Is not authorized in this area. Musíš mi autorizovat moje ID asi. Počkej, já s ní teď mluvím. Jo, my budeme hackovat, Máro, my budeme hackovat frérku. Hm, tak jsem hacknul jinou. Počkej. Je tam IDčko. Počkej, ne, já tady něco dělám. Je, já jsem May nějaká, kámo. Dobrý, May? Dostal jsem se rovněž, buď v klidu, jsem vevnitř. Dobrý, tak jsem ti to udělal dobře. Jo, ty jsi mi to udělal, aha. May, aha. Teď si musím sednout ke svému pracovnímu stolu a jdeme pracovat, Máro. Dobře, nemám se menší tušení za tím, co mám dělat, ale to je v pohodě. Já taky nemám tady nějaký internal objektivy. Internal services asi může mít. Mám each call after, já tě musím s někým volat. Jaký máš workstation ID? Ono tady není napsaný, mám tady nějaký Nimbus, ty kokos technology. Počkej, já přemýšlím, jak zjistím, jaký mám... Asi nezjistíš teď. Ale chtěl jsem to zjistit pro tebe, víš? Každopádně tady já nic nevymyslím. Dobré, asi zatím. Já jdu zatím tady za kompa. Své, prostě. To mi neříkej, že já tady budu muset pracovat. Mezi tím, co... Dobré, já tady jdu frajerovi prodávat slevy. Mám tady, Máro, nějaký p***viny. Server ID tady mám. Server ID, počkej, to mi někam šlo. Workstation ID, mám ho tady. 734. 734, no. Pomlčka 139. Tak, edit database, tak. Já ti pustím do serveru, neboj. Takže potřebuji, aby si šel do Technology Center. Kolik máš hodin teď? Jako na tom počítači, nevidím hodiny. Dobře, v 9. Jo, vidím, 5.08, jestli AM to ještě nebo PM, vole? AM. Takže 5.30 tam půjdeš, jo? Jo, no, tak to je, to teď počkám si docela. Dřív to nejde, bohužel.
pořádku. Já si nějak nedostanu do výtahu, kámo, podle mě. Počkej, zkusím, floor. Elevators! No? No a je to JDUASUYD. No, to jsou všechny, a dál? AH21. Access, jsem tam. Nemůžu do trojky. Tak, počkej. Třeba mě má rady, kam mě pošiláš? Já chci do trojky. Tak jo, jdem do trojky. No. Chceš ve trojce. No a co jsme tady chtěli? Mainframe server room. Tak jdu do trojky se podívat. Potřebuji access code. Access code do trojky, jo? No. Neboj se, už to tady hackuju pro tebe. Tak, Máro, 8527. 8527, tak. Ty vole, oni jsou ty droni, Máro. Houchu, security drones. No, ty jsou tady, vole, ty lítá, já je ty vidím. No. To bude už těžší, Máro, tohle. Já můžu otvírat jakoby dveře. Jo. No, tak mi říkej, kde jsou ty droni, blbý. R a D Labs. Já tě můžu otevřít. Jo, teď jsi mi ho otevřel. Dron! Ježiš, já jsem nemyslel, že tam polezíš hned. Já jsem nevěděl, že tam bude dron, dobrý, otvírej to. Já ti budu říkat, kde jsou drony, jo? Aha. Ale vezmu tušení, jak ti to pomůže. Tak jo, počkej. Teď můžeš jít. A rovnou probení dveře dopředu, jo? Další dveře zavřel, a doprava. Ty jsi mi zavřel, ale. Tak, dělej, nestíháš tohle, vrať se na recepci. Tohle bude možná komplikovanější. To bude hodně těžký, no. Běž ke dveřím, otevřu ti dveře, jakmile budeš moc a probejneš do těch dveří, rovně a doprava, jo? Teď. Jo. Doprava a hned znova doprava, jo? Jo. Co tady? Jseš tam? Jo. Tam by neměly být žádný další dveře teď. Jsou tady auto forder, no. No dobrý, tak se nachystej ke dveřím a řeknu ti. Poběžíš zase rovně, za dva stoly a pak jde doprava, tam je ten mainframe, jo? Rovně za dva stoly a pak doprava, jo. Teď to vidím čistý, ale. Ne, teď ti tam letí dron právě. Tak teď je tam dron a teď odlítá, takže teď můžeš vyběhnout. A utíkej, zdrej a hodím do toho mainframeu. Tě chytil, moc rychlej jsi byl. Tak to jsi měl říct, ty vole, no říkej zase. Já nevím, jak jsi rychlej, že jo? Uděláme to stejně, Máro, jo? Otevřu ti dveře prostě, jakmile budeš moc. Yes. Dělej, běž a dokážeš! Tem! Běžím. Možná jsem tě pustil hodně brzo, kámo. To jakoby jo, no. To jakoby, Máro, si možná trošku přepísk. Možná jsem tu trošku přepískl. Nevadí, zvládneme to na jeden zátah, kámo. A teď odlítá. Takže teď běž do vedlejší místnosti. Čekaj u dveří a běž. Můžu? Počkej, ještě ne? Teď. Mám to. Výborně, jsi v mainframeu, jo? Ne, my ty budeme hackovat, Máro. Jo? Jo, je to na otisk prstů. No, to uvidíš, já tě zase spojím. Co mám dělat? Počkej. No, tam se zastav. A jeď. Kámo, to bude hrozný. To bude peklo, uvidíš. To bude trochu peklíčko, no. No a musíš rychle uhnout i tou druhou. Tak to je v prdeli. Jo, chápu. Moc brzo, sorry. A běž. Nice! No easy? Tak teď to už bude v hajzlu. A teď jsem zervej na to třetí teda, kámo. To jsme úplně v prdeli. Já ti budu muset uhnout tímhle potom. Počkej, otáhni. Už no, se dotknout, myslíš? Jo. Můžu, ale to v pohodě. No, počkej, já nejdřív asi otáhnu, jo, já už vím jo. Jak na to, jo. Otáhni tuhle. Jo, počkej. Plně dolů. To jsem se nedot, kámo. Tak, pojď. A drž tuhle. Nice. Ty vole. Jo. Máme to. Kámo, my jsme boží normálně, že intelektuální no, pochodáry, more, rozumím tomu. Dalo to trošku problém. Ne, vůbec, Máro, vůbec. Předpokládám, že tam bude mít tři překážky, kámo, proti nám nachystaný. Kámo, vůbec nevím, co se tady děje, ale je tady... Analyze firewall. Tady je firewall. Víš, kolik je tady firewallu? No tak to jsme, dobrý, beru tady ten. Hele. No, to není těžký, počkej, já tady, jo. Jeden ze tří. No, musíš mi říct, který mám vyřadit. Jo, vyřadit. Mám na něj obrázky. Kámo, mám tady jeden obrázek. Podle mě je to spojených víc obrázků, který tam máš, třeba vidím v pozadí ty tvoje obrázky. A na levé straně, půlkruh, jakoby CDčko. A tři šipky ven z toho. A jsou takoby dál od sebe. Na levé straně to máš. Jo. A je to CDčko, kámo, takže tam jakoby vidím, díra. Já to vidím, mám tady dva. Jak dva? No, dva ty takovýhle obrázky ty mám. Na jedno mám napravo takový ozubený kolo. Jo, chápu. Jo. A u druhýho mám napravo, není to CDčko, je to prostě půlkruh a tři bodliny. Tak to první zkus, to ozubený kolo. Ozubený kolo, jo. Tak to nevyšlo, Máro. To je napravo a ano. Nalevo je to CDčko. Se zubama. Se třema šipkama. Ano, asi to mám. Počkej. Jo!
Máme první. Jo, první. Výborně, pokračujem dál. No nepokračujem, mě to tady píše jen progres. No já tady mám takový letím. Jo, teď totiž jdeme na antivirus, Máro. Jo, to dělám já. Jo. Já se můžu hýbat totiž. Ty jsi taková žlutá tečka. Můžu si vybrat, jestli půjdu doleva nebo doprava. Vidím tady modrou platformu, bílou platformu a dvě další, kam můžu jít jakoby. Zkus jít doprava. Vodka má prava. No já nevím, kámo, já nevím jak ty stojíš. To co vidíš, co vidíš? No vidím čtverečky. V tom vidíš, čtverečku modrý jedno. Čtvereček? No kámo, každý má modrou stranu jakoby. No a tak já koukám na modrou, tak já mám jednu stranu modrou. Já jsem jakoby vevnitř v tom čtverečku. K tomu modrýmu si stoupni jakoby zády. No. Tak a půjdeš doprava. Jdu. Správně. Tak, teď si k tomu modrýmu znova stoupni zády a jdi doleva. Dobře. Tak, k modrýmu znova zády, jdi rovně. Tady nemáš co. Dobře. Tak, k modrýmu zády a couvej. Že? Prostě couvej. Jdi k tomu modrýmu zády a couvej, jakoby, chápeš? Tak, výborně. K modrýmu zády a rovně. OK. K modrýmu zády a doleva. OK. A měl bys tam bejt. Nejsem. Jo, nebo? Seš. Já teďko musel kliknout. Já musel kliknout, kámo, jsem totiž. Jsem se bál, že jsme blbě, hochu, ale. Ne, my fakt jsme dobrý. Fakt jsem se bál, že jsme blbě, ty vole. My jsme dobrý. Tak, počkej, a teď bude chyba s AI Sentinel. Kde je AI Sentinel? Tady. No to zase bude Analyze, ok? Analyzuju, neboj se. Ty vole, no. Mám 20 sekund. Trojúhelník, který směřuje doprava a na levé straně, tak má tři kolečka. Resetuju, dál. Rebootuje to, Máro. Je to trojúhelník, v tom je další trojúhelník a je to takovým kolečku. Celý. Trojúhelník, v tom je další, mám. Kámo, sekunda nám zbývala. Pak jsme to stihli? Ken? Jo, ty něco skenuješ, teď to vidím. Skenuju mikročip. Ano, skenuješ nějaký files, teď vidím. Scanning files. Kopíru. Jo, no jasně, kopíruj, jdi v pohodě. Extraktoval jsem to někam. Jo, no, teď zase budem, Máro, tady. Já už to tam strkám. Tu kam strkáš? Nevím, něco někam strkám, nech mě bej, tak jsem si to tam prosím. Mám tě prej dosad odtama. No tak mě tady odsaď dostaň. Takže já půjdu zase security drones a ty seš jako mainframe, že jo? No ale já jdu, ty jsem ve výtahu nějakým jiným, ale. Ve výtahu jiným, počkej, já jdu k výtahům. A jedu dolů. A v jakým? Sejrový číslo potřebuji. No to já tady nezjistím, já ho tady nevidím. Ale jedu dolů, Máro. Tam jedeš dolů, vole. Nevím, je to nějaký dělnický výtah, ty p***o. Takže do basementu jedeš, to řeknu hned ne. No basement, kameras. Jedu do basementu, Máro. Tady jedu do basementu, už jsem přijel. Já tady, už se vidím, registrovaný uživatel, vidím tě tady, no. Čus. Čau. Hele, teď jsem přijel, vidíš? Vidím. Mír duši. Tak běž. Kam? To já vím, vole. Dobrý, běžím. Já tady hodem vidím hovno ve směs, jakoby. Ty vole, ty je laser, Máro! Jo, ty vole, počkej, vybru laser, jo? Ty vole! Dobrý, můžeš jít, už ovládám. Že já tě pustím, ty vole! Počkej, ty jsou brejle, já si je vemu. Download. Počkej, já mám nějaký brejle, Máro. Jo, aha, já vidím elektrický vedení, Máro. No, jo, teď vidím. Na mě míříš, tak a ty do té zdi. Vejš? Jo, trefil jsi to. Tak, dobrý. Další je tady nade mnou, úplně nahoře vedle toho zábradlí. Ještě o kousek. Víc, yes. Jo? Máš to. Pohoda. A jsem venku! Nestřelej po mě, ty debile! Já jsem nečekal, že tam nějaký kulomet, který to bude automaticky třet, chápeš? Ty krása, ale my jsme to zvládli, Máro, dvě mise za dnešek. Ty vole, nevěřím tomu. A jdeme do Afriky, ochu. No nic, dámy a pánové, pokud chcete vidět, jak to bude vypadat v Africe, tak jděte k Marvexovi na kanál, bo to budeme natáčet k němu. Já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, Máru máte v titlu, no a jděte k němu na druhý díl, mějte se krásně, čus! Ahoj!